Měli bychom být propojeni s druhým místopředsedou Asociace nezávislých divadel Janem Žurkem. Tak jo, dobrý den, tak děkuji, že můžu být online. Já jsem měl rýmu poslední 2 dny a já jsem prostě z toho začal mít trošku strach, tak jsem nechtěl cestovat, tak moc děkuji, že se můžu připojit touto formou, ale myslím, že mi nic není. Tak trošku si to myslíme taky, ale dobrá výmluva. Tak jo. Tak já bych představil činnost Asociace nezávislých divadel ve vztahu k těm regionům. Včera Petr Prokop v podstatě už asociaci představila, potom měla prostor ještě Šárka Pavelková, slyšel jsem kousek, kdy mluvila v diskuzi, takže ono v podstatě to základní směřování naší asociace a to, co děláme, už představeno bylo, takže já bych se opravdu soustředil na to, jakým způsobem Asociace nezávislých divadel se projevuje ve vztahu ke svým regionálním členům a co děláme. Možná na začátek je dobré říct, že teda Asociace nezávislých divadel se snaží mluvit za ten nezávislý sektor a zejména za to divadlo a v těch regionech máme v podstatě 2 typy členů. Jedni jsou takový ty klasický nezávislý divadla, který se soustředí zejména na tu uměleckou tvorbu v oblasti divadla, tak takový příklad je třeba tady v Olomouci divadlo Tramtárie nebo v Brně divadlo Feste. A vedle toho je celá řada subjektů, které jsou vlastně spíše jakási kulturní centra. Tak dám příklad Buran Teátr v Brně, Kult v Ústí nad Labem, nebo tady v Olomouci zase divadlo Na Cucky. A tyto subjekty mají trošku širší záběr, nesoustředí se jenom na to divadlo, je to součást nějakého jejich business plánu, možná i nějaké rezistence té organizace, nebo jako v rámci udržitelnosti rozpočtu. A je to prostě jakoby trošku jiný model než klasická nezávislá divadla, ale je to vlastně převážná část těch našich členů v těch regionech. A tyto subjekty se tedy soustředí i na další oblasti umění, ať už je to hudba, tanec, výstavní činnost. A vedle toho jsou také jakýmisi platformami pro podporu rozvoj té občanské společnosti. To znamená, že tam probíhají nejrůznější přednášky, besedy, že jsou to vlastně ta místa setkávání, kde se jako pěstuje ten dialog, vůbec ta demokratická debata. A pak bych ještě doplnil, že to znamená, je tam ta oblast té umělecké tvorby a prezentace toho umění, pak je tam vlastně tady ten rozměr toho místa pro občanskou společnost a komunitu. A pak, a to je velice časté v poslední době, že tyto prostory čím dál tím víc šlapou do oblasti vzdělávání. Ať už je to přímo v oblasti jako třeba dramatické výchovy, nebo zase i šířeji v nějakém rozvoji kreativity nebo podpora nějakého osobnostního růstu. Takže to jsou takové 3 základní pilíře, které si myslím, že dobře definují takové jako kulturní centrum v regionu. A tím, jak se to vlastně vzdaluje jako od toho divadla jako takového, tak to velice zajímavě asi ovlivňuje i agendu naší asociace, kdy my se musíme soustředit i na ty další oblasti, čistě mimo divadlo, mimo umění. Musíme hledat partnerství a spolupráci s dalšími aktéry prostě té neziskové sféry. Najednou naším partnerem není třeba jenom Ministerstvo kultury, ale také Ministerstvo školství a tak dále. Rozsah té naší činnosti a v čem jsme jedineční, byla otázka. Tak jednou z oblastí je sledování potřeb těch členů a komunikace vlastně s těmi členy, aby jsme věděli, co se děje. Reprezentujeme
ten nezávislý sektor a potažmo ty naše členy na nejrůznějších platformách, setkáních, diskuzích, konferencích. Velice často například na kulatých stolech Kultura, která realizuje Unie zaměstnavatelských svazů, vstupujeme do jednání s úřady, takže týkalo se to opakovaně třeba nastavení grantových schémat, týká se to i nějakých specifických, dejme tomu, kauz nebo i takových jako dílčích problémů. Já jsem třeba v minulém roce si spoustu užil problematikou de minimis a blokové výjimky, aby vlastně bloková výjimka byla implementovaná do grantových programů v některých krajích, kde už roky má být a nebyla. Takovou další oblastí je, že se snažíme vlastně vstupovat do té diskuze o kulturní politice. Jedním z takových dobrých nástrojů jsou předvolební debaty. Teď jsme dělali vlastně v pondělí v Brně debatu s kandidáty do zastupitelstva Jihomoravského kraje. Tam naším důležitým partnerem bylo Brno kulturní a zase Unie zaměstnavatelských svazů. V minulosti jsme s IDU spolupracovali na Kultura volí. To si myslím, že jsou důležité vstupy zase do problematiky, kde ti politici se k něčemu zavážou, něco slíbí, my to můžeme potom připomenout. A je to něco, co si myslím, že by se mělo stát jako stabilní součástí i toho předvolebního boje, jo? Že vlastně ta kultura se stává jako důležitým tématem. Z mého pohledu je v těch regionech jedním z takových stěžejních problémů infrastruktura. Můj kamarád Martin Bernátek, ještě když pracoval v Nipos Artama, tak někdy v roce 2013 napsal velice zajímavý shrnující článek o tom, jak zastaralá kulturní infrastruktura v regionech může mít negativní dopad vůbec na rozvoj kultury a tím pádem i negativní dopady jako na sociální kohezi a na to, že ta kultura de facto nebude jako přístupná všem, nebo často už není. A přitom jako vlastně kultura, jako dostupnost kultury je de facto jako lidské právo, které je nějak jako kodifikováno. A já si myslím, že ta kulturní infrastruktura je jedno z témat, kterému bychom měli tomu věnovat velkou pozornost. V těch regionech prostě je to víc cítit než v té Praze. A proto bych tady rád třeba otevřel téma, které právě souvisí teď s tou koronavirovou krizí a s těmi možnostmi, jak na ní reagovat. Myslím, že už to tady zaznívalo částečně včera, jo? Že pokud jsou tady nevyčerpané prostředky, tak pojďme udělat maximum pro to, aby se dostali také do investic v kultuře, aby se to dostalo do lepšího vybavení těch prostor, které často vznikaly velice improvizovaně, s velkými omezení, co se týče bezpečnosti práce, co se týče prostě technologií a tak dál. No a nejenom, že je tady ten balíček vlastně vládní, schválený, ale jsou tady také miliardy z Evropské unie, kde se vlastně vůbec zatím nemluví o tom, jako, co z toho záchranného evropského balíku půjde do kultury. A myslím si, že je to velká chyba, že bychom to měli víc otevřít. Pokud třeba 30% má jít na Green Deal, tak jednoduchá odpověď je, tak pojďme ozelenit českou kulturu, pojďme využít část těch evropských prostředků k tomu, že se napumpují peníze do zelených investic v oblasti kultury. Budeme mít trvale udržitelné provozy a budeme používat chytré technologie. Jo? To je podle mě obrovská příležitost a měli bychom do toho víc sáhnout. A úplně na závěr, tady vidím 1 minuta, tak kde vidím jako potenciál pro ty spolupráce a partnerství, když je to vlastně to stěžejní téma konference. Myslím si, že často se nám daří propojit se v případě různých těch regionálních kauz. Jo? Prostě v Ústí nad Labem chtěli zrušit grantový program, jo? Nebo v Brně je to v podstatě jako
v Jihomoravském kraji to pozastavili a možná, že by vlastně to vůbec nespustili v letošním roce, kdyby jsme na ně neapelovali. A tam se nám daří prostě spojit se, poslat tam dopis, třeba jménem více těch organizací. A tady v případě této konference právě vidím příležitost v tom, že o sobě budeme ještě lépe vědět a budeme ty kroky moci ještě lépe koordinovat ve vztahu k těm samosprávám. Tak jo. Tak to je asi ode mě pro teď vše a těším se na debatu. Vynikající. Děkujeme. Jan Žurek.